Takže čau lidičky, zde vás pomalu a musel jsem se přejmenovat, protože tam ten skill byl hrozný. Tak jsem tady, jak se jmenuješ? Santor? No co je? Nejma? Jestli tady vidíte někde X-ray, tak to není můj, no, mám tady jen tak ty IFPSka. No dobře, přiznám se vám, mám X-ray, ale nebudu ho používat, použiju ho jenom tak, aby jsem viděl nějaký obludy. Máme zombie. Sám čarovný. AMG, počkej! Santo! A já se vyspím. Jelikož tady jsem asi 10 minut než jsem začal připravovat se na tento debilní let's play. Ale a hovno. Sorry. Nebudu si givovat. To jsem to givování, jenom si givnout. Nevím, tak more. tak jdi prodat. Sex. Ty vole. Michale, kolik ti je roku, řekni to do kamery. No dobře, mě je 11. Dám si prdel, je mi 10. Není mi 10. Kolik myslíte, že mě je? Když jak to napíše kolik myslíte, že mě je, tak to napište do komentářů. Budu velmi rád. Jestli... Jo, možná tak za týden bude soutěž o originál nějakou hru. Takže se těšte. Ten kopeš. To jsem vysložil, tak more. To máš stylu? To je creeper. Creeper zone. Ne. AMG. No, mi bouchnul barák. Nachoď jiného. Ten, který je jedovatý. Tak ho zabij. Ty vole, to grif. My právě... No a co ti můžu udělat? Ty vole. Naše byl kazopanec. No tak já nehraju technik, pak já hru normál. Zase schovám. No. Buď můžeme jít těžit. Když tak se nedívte, tady to tak fake, to jsem si givnul přes toto. Máme enchanting. Jo, kameruj, Digmore, ty čarko. Co čumíš?
Tak bílá. Si myslel, že jsi z Egypta. Tak protože jsi čárka. A kde ty si tady nebo tady, kurva? Jak to? Čup pochcela? To ji zabiješ? Ne. Jedině tak nezapnutou. Fakt. Takže čau.